Eriktáři, pestrobarevné klobouky, značí pestrobarevně kvítí našich luk. Je na nich 365 růžiček, jako jednou v roce, a nahoře 5 červených, jako je 5 rán Krista Pána. Kolik vás tady koleníku chodí a co který znamená? Eriktáři se značí koleníkovi, je nás 11. První je tady pan hejtman a já Richtář. Pak 3 končelé, 3 šancmajstři a nakonec žitnej, ovesnej a ječnej. Končelé nosí v ruce hůlku, ozubenou pentlemi a v koledě mají slovoři po Richtáři. Tancmajstři nosí na ruce věneček a když začne ustavení nebo hospodě hudba hrát, musí první z děvčaty tancovat. A žitnej, ovesnej a ječnej nosí žito, oves a ječmen, když to náhodou jinou chalupy vykoledujem. Takže vykoledujete pšenici, tu nosí kamáky. Pane Richtáři, vypíčkové koledy, co tady kecáš Kanada, Orbana osoba. Co je za pána? Pane Richtáři, to je naše matka. Tak kde se Pepu hodí, tam uděláme kolečko, ale vybere koledu. Se má proto, bude si první lidi chlapa ze země dobejvali a ty flíčky v jejím obleku značí, že se první lidé listím zakrývali. A co tady ten pán? Hoja! Pane Richtáři, to je náš rybníkář, ten nás po koledě doprovází a vykoledovanou mouku a vejce v košíku nosí. Ano, hoja! Toho my máme taky, a stejně jako u vás, taky vykoledovanou koledu a ty vejce taky v tom košíku nosí. A co tady keci, co se tady ty jeho kamarádi, co se tu po sobě povalujou? Hoja! O těch by se radši ani nezmiňoval, to jsou židi. Ty, co najdou, to ukradnou, do pytle nadspou a všude možně prodávají. A co nohou rozstanou, to si nechají. Pane Richtáři, dužičkové koledy. Ještě bych se zeptal, co to držíte v ruce za plátačku, to jste nějaký výpražší vlaků, nebo co tady děláte? Pane Richtáři, to je richtářské právo nebo je ferule. Bez ní bych nemohl za svý bratry koledníky ručit ani je trestá. Ferule je na konci rozříznutá, to značí více dílů světa. Její barevnost značí různost národů na světě. A ten slaměný věneček na jejím konci značí právo udělení k vykonávání koledy ve zdejší počestné obci. Pane Richtáři, na vaši otázku jsem zodpověděl, což bych se na oplátku já zeptal na něco vás. Pane Richtáři, dužičkové koledy, klidně se ptejte, že my jsme připraveni na všechno a já za své kamarády za sebe ručím. Pane Richtáři, tak co ta vaše ferule, co na ní máte namalovaný a proč tam máte tu mašličku na tom konci? Naše nová ferule. Na jedné straně 4 lístek, což znamená 4 světové strany. Na druhé straně je 5 lístek, což znamená 5 světových stran. Na těch pěknetích znamenají jako ušatá paní a znak kohouta zámeckého panství, pod které zdejší obec patřila. A zde slaměný věkýšek znamená povolení. A ta červená mašlička znamená nerozsvědělného povolení. To je váš pan hejtman tady ten. Proč nosíte vidle, pokud tam má nastavit si jako na svůj nohu? On vás to poví sám. Proč tyhle vidle? Značí kopí, který byl pán Ježíš Kristus provodem. A protože ani já, ani mý bratři, Slováci, nemáme nikde domovské právo, proto si je vždycky stavím na svý. Hoja! Pane Richtáři, co ta vaše matka, proč máte zvoneček? Poslouchejte, zrovna koledy i tady. Naše matka má zvoneček, proto když putujeme ovesty ke vsi a padne na nás vlha, aby se naši bratři kamarádi z té voze nesvětili. A to ten váš pan rybníkář, co to je nářadí? Hoja! Náš pan rybníkář nosí lopatu, rum taky, a s lopatou sází pecen chleba do pece, a nebo s ní vyplácí židy. Hoja! Moje reakce je za to, že to starodávný pokřik značí toho, že je to nedostatečné koledy. Hoja! Richtáři, takovou otázku jsem odpověděl, kdybyste ještě rád na něco některého z vašich kolegů. Stoj, dobrý, jako. Klidně se ptejte, No, není to žádný problém. Tak třeba sebe, bratře slaměnej koledníku, proč máš na tom svým klobouku, nebo to je čepici, ten podlák.
To babla! Kámo, Jeníku. Ježíše Krista! Je to správná odpověď, pane Rychtáři, účtové koledy? Je to odpověď Jo, správná. pohlídni to. Já dám otázku na některého z vašich kolegíků. To stejně, pane Richtáři, já za svý bratři koledíky ručí. Tak třeba ty, bratře kamaráde. U tebe dá ten půl věneček na té levé ruce a ty pantle kolem toho klobouku. Pane Richtáři, sedlecké slaměné koledy. Po včerejším tahu na komářickém matopostu jsem to zapomněl. Keca. Jen si vzpomeň, jsem ti tak dlouho učil. Věneček značí neposkvrněné početí Panny Marie a červená a bílá značí krev a pot Ježíše Krista. A jelikož nevíme, nikdo z nás, jestli mezi námi může být nějaký šlechtic, proto nosíme i modrou. Pane Rychtáři, Dujíčkové koledy, váš koledník špatně zapomenul naší otázku a proto by si zasloužil potrestat. To by takový zasluhoval. Pane Richtáři, to nevím, tam se já vás, to by takový zasluhoval. Podle starého masopustního práva a zvyku bych to viděl 25 na tvrdo. Komu? Pane Richtáři, já bych od svého bratra koledníka prosil, zda by mu nemohlo mít něco slavíno nebo dokonce odpuštino, když se na něj podívejte, je takový slabý konstrukce, obyčejný než se musel vydržet. No, je to slabší, jako se poradíme tady s kamarádama, tomu. My jsme slevili, ale viděl bych to 5 na tvrdo musí dostat. Tak dobrá, ať je považe. Bratře kamaráde z Dušičkové koledy, máš být trestán, aby si věděl, proč jsi splatil otrácu, odpověděl, že jsi trestán smutně nebo veselé? Tak když už to musí být, tak veselé. Takže muzikanti nějakou veselou. Kamaráde, jsi trestán, aby si věděl, že se jakou písnu, jestli se nepočestně choval a Dužičkovej koledu takovou habu udělal. Když jsme putovali přes hory a doly, neměli jsme bubry ani píšťaly, abychom mohli slávat našemu panu hejtmanu píšťaly. Vidíme jich to na 16, 14 a 16, dneska je jenom 6. Tu máš, abych věděl, jako máš dělat našemu panu hejtmanu 6. Když jsme pandovali přes ten pražský most, tak jsme tam stříbrný groš. Já jsem mu obrátil na ruce 3krát, zase mi chybuje dukát. Když se s náma určitě bratře děliti, tak tu máš a říky. Zvedni pravou nohu a poděkuji za potrestání. Vám teda pěkně děkuji. Amerikáři Dužičkové koledy. Hádanky pana hejtmana se uhádly, otázky jsme si zodpověděli, váš koledník byl potrestán, ale právo vykonávat koledu ve zdejší obci zůstává na nás. Ale jak se na nás tak díváte, už taky nejsme nejmladší a nevíme, jestli by to naše staré kosti vydrželi. A proto máme pro vás takovou dobrou nabídku. Za 3 sudy piva, 2, 3, 4, 5, se to nepije, 6 litrů rumu z plachetnicí, to se mohli dohodnout. Opravdu se o vaše kosti bojíme a proto bychom navrhoval, aby vám náš pracovník místo piva a rumu bylinkový čaj připravil. A my nechtáři Dužičkové koledy, je od vás pěkné, že máte starost o naše zdraví, ale jak to tak sleduju, tak až na jednu výjimku by nás to všechny zabilo. Ale alkoholici, tak protože se o vaše zdraví bojíme, tak vám ten jeden sud piva koupíme.
Pane Nechtáři, dužičkové koledy. Jeden sus piva nestačí, ještě kdybyste přidal aspoň ten 1 litr rubu s plachetnicí, tak bychom se dohodli. Tak to berem. Pane Nechtáři, dužičkové koledy. Dohodu jsme dobře uzavřeli, takže na závěr nám ještě dovolte, abychom vám udělali kolečko. Toto kolečko jsme dělali pro politiky dužičkové koledy a přejeme jich 7. koledu ve svější počestné obci.